Česká televize uvádí animovaný seriál Nejkrásnější pohádky. Létající hlava. Před mnoha lety žila se svým lidem v zemi překrásných lesů a údolí jedna statečná mladá žena jménem Orenda. Byla tam úrodná půda a tak mohli pěstovat spoustu plodin. Člověk by předpokládal, že měli stále dostatek jídla. Ale nedaleko v horách byla hluboká jeskyně a jakmile zašlo slunce, vylezla z ní strašlivá příšera. Tímto netvorem byla létající hlava. Obrovská hlava s planoucíma očima a ohromnými tesáky, která neměla žádné tělo. Z každé strany hlavy jí rostlo křídlo, takže se mohla střemhlav vrhnout na svoji kořist. Tahle létající hlava lovila dost často, protože byla věčně hladová. A dokázala tak hlasitě řvát a vrčet, že se otřásaly stromy i vigvamy. Orenda sledovala, jak na létající hlavu zaútočili stateční bojovníci. Vystřelili na ní obrovské množství šípů, ale měla tak tlustou kůži, že se od ní hroty šípů jen odrážely. Orenda pomohla svému lidu sešít všechny rybářské sítě a vyrobit jednu obrovskou, do které by netvora chytili. Lidé se schovali za stromy a čekali. Létající hlava sletěla nad vigvami a čichala, jestli neucítí něco k jídlu. Na znamení. Teď! Hodili na příšeru sešitou síť. Ale létající hlava vyletěla prudce vzhůru k obloze a svými ostrými tesáky mžiku síť roztrhala. Vesničané se pokusili schovat jídlo mezi kameny nebo pod hromady dřeva, ale létající hlava ho vždycky našla a zhltala. Zanedlouho začali vesničané trpět hladem. V zoufalství se rozhodli, že každý věnuje netvorovi poslední jídlo v naději, že se netvor dosyta nají a nechá je na pokoji. Každý připravil k vigvamu, co měl, a pak se všichni muži, ženy i děti utíkali schovat do lesa. Když padla tma, uviděli vesničané, jak létající hlava přeletěla nad stromy a rychle snědla všechno jídlo, které jí tam nechali. Ale pořád měla hlad. Řvala a hledala kolem vigvamů, co dalšího by snědla. Vesničané se začali třást strachem. Co když teď s ní ta příšera je? Orenda se rozhodla, že se s tím musí něco udělat. Přikradla se zpátky ke svému vigvamu a vklouzla dovnitř. Tam rozdělala oheň a do kotlíku vhodila 10 malých kamínků. Předstírala, že ty kamínky jsou kousky masa, které vaří. Hodila ke kamínkům čerstvé bylinky a koření a za chvíli se z vigvamu linula lahodná vůně. Létající hlava tu báječnou vůni okamžitě ucítila, zařvala hladem. Šla po té vůni a ta jí dovedla až k vigvamu statečné mladé ženy. Příšera nakoukla svýma planoucíma očima dovnitř. Orenda věděla, že je létající hlava na blízku, ale dělala, že ji nevidí. Klidně pokračovala ve vaření, přidávala další koření a míchala kamínky, jako kdyby to byly kousky šťavnatého masa. A to už se létající hlava začala olizovat a hlady slintala. Žena uchopila kleštěmi jeden z kamenů a foukala na něj. Musím kousek ochutnat, jestli už je maso hotové. Pozvedla kámen k puse a dělala, že ho kouše. Ale ve skutečnosti upustila rozpálený kámen na kobereček, co ležel vedle na podlaze. To je nejlahodnější jídlo, jaké jsem kdy uvařila. Létající hlava nakukovala do vigvamu a začala šílet hlady. Když Orenda pozvedla k ústům další kámen, odhodil ten nenasytný tvor vigvam. Mladá žena rychle ustoupila od ohně. Když příšera uviděla kameny, začaly jí oči lačně žhnout. Otevřela svoji ohromnou tlamu, všechny rozpálené kameny si nacpala do pusy a pak je spolikala. V tom okamžení pocítil netvor příšerné pálení a vyrazil ze sebe strašlivý řev. Pak jako střela odletěl od vigvamu a pryč z vesnice. Jeho křik plný bolesti bylo slyšet široko daleko a celá země se otřásala. Od toho dne příšeru už nikdy nikdo neviděl. Vesničané se radostně vrátili ke svým políčkům, zase pěstovali plodiny a byli vděční, že mají co jíst. Ale nejvíc ze všeho byli vděční Orendě, chytré a statečné mladé ženě, která je navždy zbavila příšerné létající hlavy. Vyrobila Česká televize v roce 2016.